Berlín. Máme pro vás mimořádnou zprávu od dopravce pohonných hmot EET. Kvůli válce na Ukrajině a Iránu dochází k problémům ropy, což ovlivňuje ceny pohonných hmot. Ceny nafty se proto zvyšují, aby bylo zajištěno stabilní zásobování trhu. Zase mám málo nafty, budu muset jet natankovat. Cože? 44 korun? Tak to radši půjdu pěšky. Chcete ušetřit za naftu? Přijďte do nejbližší stanice MPV. Tam vám nabídneme o 30% levnější naftu, než je na normálních pumpách. No hele, u MPV mají o 30% levnější naftu, tak to jedu natankovat.